Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 23.4.2021. Já vás vítám u zpráv. A jak budou vypadat? Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově. Poté přijdou na řadu zprávy a informace z domova i ze zahraničí. Následně na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. A nakonec si zaplaveme v protiproudu Petra Hájka. Nejdříve avizovaný úvodník u nás v Kocourkově a ne v americkém protektorátu. Výbuch! A pak následuje výbuch. Ne, neocitli jsme se v Jirečkově v filmu Saturnin. Tam totiž panovala noblesní atmosféra první republiky. Současná realita je jiná. Vládne zde východní Buranov a la Ukrajina a jeho praktiky. Nehledí se na znalecké posudky odborníků přes problematiku muničních skladů, ale hledá se viník, který škrtl sirkou a způsobil explozi. Po prvním výbuchu ve Vrběticích v roce 2014, který hodnou dobu hořel a na jeho uhašení byli dokonce zalarmováni hasiči, kteří naštěstí těsně před explozí couvli, čímž si zachránili životy, nebyla zpřísněna ochranná opatření. Načež došlo k druhému výbuchu. První nastal 16.10. a druhý 3.12.2014, zhruba dva měsíce po prvním. Oba sklady měla v pronájmu firma Imex Group, zabývající se obchodováním se zbraněmi. Jednalo se o rodinnou firmu. Vlastníkem a současně výkonným ředitelem byl Petr Bernartik, mladší. Spolu se svým otcem působili v několika dalších zbrojařských firmách. V roce 2010 oba souzeni za nelegální vývoz zbraní na Slovensko. Soudem pak byli zproštěni viny. Maně se mi vybavila příhoda, o které se psalo, kdy si dotyční teroristi jeli z Rakouska sehnat zbraně na Slovensko. Prý je to tam nejjednodušší. Podivná schoda, že? Vraťme se k meritu věci. Den před prvním výbuchem sklad navštívil Petr Bernartik. Při první nehodě zemřeli dva lidé. Přitom, jak jsem již zmiňovala, sklad hořel delší dobu. Jak je možné, že ti dva nestačili ze skladu uniknout? Dveře byly otevřené. Je spousta dohadů a konspirací ohledně této kauzy. Bohužel zde chybí geniální detektiv Hercule Poirot, používající šedou mozkovou kůru. My tady máme většinou bez mozky. Mozek nepoužívající, kterým stačí účelové slinty rádoby novinářů, neposkytující informace, ale názory, kteří předpokládají, že bez mozkům to bude stačit. Za výbuchy ve Vrběticích může stát. Konkrétně osoby zodpovědné za plnění všech nařízeních ohledně bezpečnosti muničních skladů, které nebyly plněny, a tedy Ministerstvo obrany, do jejíž kompetence sklady patřily, a rovněž Ministerstvo vnitra, které rovněž pochybilo, protože i policie neplnila povinnost inspekce skladů. Neboli velký bordel. A teď vemte ukazováček, naměřte s ním na Moskvu, vše vyřešeno, viník se našel. A basta, velký bratr si mne ruce. Scénář se vyvíjí přesně podle jeho přání. Žádná dostavba Dukovan a Temelína. Už toho Rus bez tak má dost. Tak podívejte, Nord Stream 2, vakcína Sputnik V, která rovněž zaznamenala k nelibosti západních farmaceutických korporací obrovský úspěch. Vakcína byla 8.8.2020 jako první na světě oficiálně patentována a teď ještě Dukovany a Temelín.
Za co si platíme Petra Koláře, loajálního zaměstnance a spolupracovníka americké ambasády? Celá rodina je přeci vděčná svým páníčkům a pracuje pro své kapsy a zájmy Deep State. Jaké z toho plyne poučení? Pokud si přečtete informace v médiích, zjistěte si vlastníka a vězte, že jste si přečetli jeho názory, transformované do článků, které jsou podepsány jím placeným vazalem. Čím větší hypotéku má, tím ohnivější jsou jeho servilní plky. Chcete, aby se otevřely obchody, aby se zprovoznily veškeré služby? Proč by ne? Nejvyšší správní soud zrušil opatření, které omezuje provoz obchodů či služeb a i jiné věci. Nejvyšší správní soud ve čtvrtek zrušil opatření Ministerstva zdravotnictví, které se týká omezení obchodní činnosti, provozoven a služeb i setkávání lidí. Zásah má několikadenní odklad a vstoupí v platnost až čtvrtý den po právní moci soudního rozhodnutí. Je tedy čas k úpravě. Hlavní vada opatření spočívala v tom, že nebylo vydáno s předchozím souhlasem vlády, ale až s následným. Je to zásadní procedurální vada, řekla soudkyně Veronika Baroňová. Soud zkritizoval také některé dílčí ustanovení. Uvedl například, že omezování počtu lidí na akcích by se nemělo týkat rodinných setkání, návštěv rodičů či sourozenců. Zdůraznil, že mimo nouzový stav nelze omezovat počet lidí na demonstracích či shromážděních pod širým nebem. Podle dosavadního opatření byl horní limit 100 lidí. V kostelech lze stanovit hygienické podmínky pro mše. Ministerstvu však nepřísluší zasahovat do liturgických forem náboženských projevů. Konkrétně jsou nepřípustné zákazy hromadného zpěvu a stanovení povinnosti při bohoslužbě sedět. Vyzýváme vládu, aby neprodleně řekla, jak bude po tomto průlomovém rozsudku dále postupovat. Rozsudek znamená, že v pondělí by se měly otevřít veškeré obchody a služby a padnou i další opatření a zákazy. Musíme vědět, na co se máme připravit, uvedl v reakci prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáš Prouza. Napadené opatření vydalo ministerstvo 10. dubna a následně bylo opakovaně upraveno. Soudy v minulosti zrušily již několik protiepidemických opatření, které vláda využívá k omezení epidemie koronaviru. Naposledy v polovině dubna zrušil NSS jako nezákonné opatření stanovující povinnost testování zaměstnanců na COVID-19. Pražským městským soudem byla zase k 5. dubnu zrušena část opatření Ministerstva zdravotnictví, která po českých občanech paušálně žádala před návratem ze zahraničí negativní test na COVID-19. Bingo. Takže vážení, vidíme, že veškerá nařízení byla nelegální. V další zprávě se podíváme do americké továrny, která vyrábí vakcíny. Příspěvek je z portálu mix24.cz. Plíseň, špína, nevyškolený personál, americká továrna, ve které kontaminovali 15 milionů dávek vakcíny proti covidu, kontrolory šokovala. Představa nejmodernějších provozů, ve kterých jsou vyráběny vakcíny proti koronaviru, vzala za své. Do jedné z nich amerického závodu Emergent Bio Solution v americkém Baltimore se totiž vypravila kontrola Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv FDA, která z návštěvy přinesla 13-stránkovou zprávu, která je plná kritiky, jak informoval zdroj stanice CBS News. Kontrola do závodu nepřišla pro nic za nic. Právě na tomto místě totiž na konci března došlo k nebývalé šlamastice. Při neobratné práci s jednotlivými složkami vakcín došlo k tomu, že 15 milionů vakcín Johnson & Johnson, která se v této továrně vyrábí, bylo kontaminováno.
pokažené vakcíny přitom odhalila výstupní kontrola. Při čtení zprávy FDA si jeden může říct, že v takových podmínkách k něčemu takovému muselo dojít. Kontroloři totiž konstatovali nedostatečné hygienické podmínky. Ze zdí se loupala omítka, v důsledku toho se na nějakých místech objevovala plíseň. Na stěnách i podlahách byly k vidění hnědé skvrny neznámého původu. Kontroloři také zhlédli záznamy z kamer z konce února a začátku dubna. Na kamerách je podle zprávy jednoznačně vidět, že personál nedodržuje bezpečnostní opatření, která mají zabránit právě tomu, aby byly vakcíny kontaminovány. Zaměstnanci podle zprávy nebyli ani náležitě vyškoleni v záležitostech, jako je skladování, vážení, dávkování či odběrech pro kontrolu kvality. Emergent BioSolution má v důsledku kontaminace a následné kontroly zákaz výroby dalších vakcín, dokud neuvede zmíněné body do pořádku. Společnost Johnson & Johnson už informovala o tom, že poté bude v továrně vykonávat svou kontrolní pravomoc, aby zajistila bezpečnou výrobu vakcín. Tolik celá zpráva. Tak vážení, jestli vás to překvapilo, mě už nemůže překvapit vůbec nic. A mimochodem, když jsme u vakcinace, nevím, zda tuto informaci máte, ale v Izraeli došlo k tomu, že zde zkoušeli, kdo je více nakažlivý, zda očkovaní nebo neočkovaní na formu covidu, která se tam vyskytla, a sice jedná se o brazilskou mutaci. A zde se zjistilo, že 8x více nakažliví byli lidé, kteří byli vakcinovaní, než ti, kteří vakcinovaní nebyli. No, zajímavá informace. Nekupte to. Málo kdy komentuji to, co řekne pan Kalousek, ale tentokrát vám to s gustem přečtu. Hamáček je lhář, prohlásil Kalousek a chce pro něj trest. Čtěte, BIS vzkazuje vicepremiér. Chtěl vicepremiér Jan Hamáček pondělí do Moskvy skutečně letět? Deník N tvrdí, že ano a že legenda o zastíracím manévru není pravdivá. Bývalý poslanec TOP 09 Miroslav Kalousek si proto myslí, že by za to měl být Hamáček potrestán. Šéf sociálních demokratů nesouhlasí. Deník N ve čtvrtek s odkazem na nejmenované zákonodárce napsal, že zpravodajské služby Hamáčka od návštěvy ruské metropole odrazovaly a jeho údajnou kamufláž tak nepotvrdili. Podle Kalouska tak byl Hamáček přichycen při lži, což je v tak zásadní otázce neomluvitelné, ba dokonce trestuhodné. Tady se ale ozval sám vicepremiér a odkázal na prohlášení BIS, kde tvrdí, že věc zákonodárcům nekomentovala. Takže vážení a milí posluchači, zpráva tady končí, jinak podotýkám, že je to zpráva ze sputniknews.com a v tomto případě má pan Kalousek zcela zjevně pravdu. Vicepremiér Hamáček se pouze vytáčí. Skoro to vypadá, jako kdyby to byl nějaký žáček, který v politice teprve začíná. Ale musíme si říct, že pan Hamáček na mnoho věcí prostě nemá. On vlastně horko těžko dokončil střední školu a poté šel dělat skladníka. Takže toho vzdělání a zázemí tam mnoho není. A co chtít tedy od takového člověka? V současné době je velká móda vypovídání velvyslanců. Podíváme se tedy na toho amerického. Americký velvyslanec v Rusku se vrátil do USA. Velvyslanec USA v Rusku John Sullivan dorazil do Washingtonu poté, co mu ministerstvo zahraničí Ruské federace doporučilo, aby se vrátil do USA kvůli konzultacím. Sullivan po přistání uvedl, že je rád, že se vrátil do vlasti. A máme tady ještě jednu zprávu, a sice tato zpráva je ze Sputniku News, s názvem Žalobce pro tři obviněné z teroristického útoku navrhuje sazbu.
Státní zástupce pro 3 z 5 obviněných, kteří se podle vyšetřovatelů měli zapojit do bojů na východní Ukrajině na straně samozvané Doněcké republiky, navrhuje vazbu, informuje o tom Martin Bílý z Vrchního státního zastupitelství v Praze. 5 podezřelých policisté z Národní centrály proti organizovanému zločinu ve čtvrtek obvinili z teroristického útoku, účasti na teroristické skupině, financování terorismu a podpory a propagace terorismu. Obviněna byla také jedna právnická osoba. Martin Bílý v tiskové zprávě uvádí, že navrhuje na 3 stíhané uvalit vazbu, protože by mohli uprchnout nebo působit na dosud nevyslechnuté svědky. Jak připomíná ČTK, obviněným za trestný čin teroristického útoku hrozí až 20 let vězení. U trestného činu financování terorismu až 12 let a v případě podpory a propagace terorismu může jít až o 15 let. Později policie České republiky potvrdila, že razie souvisí se zapojením českých občanů do ozbrojeného konfliktu na východě Ukrajiny na straně tzv. Doněcké lidové republiky. Podle deníku N kriminalisté z NCOZ provedli razii i proti skupině českoslovenští vojáci v záloze za mír a zadrželi její šéfku, kterou policie označuje iniciálami AK. Tuto skutečnost potvrdila její přítelkyně a bývalá politička Jana Wolfová. Novináři uvádějí, že někteří ze zatčených měli přímo výjíždět na Ukrajinu a účastnit se bojů na straně zbouřeneckých republik. Další je údajně pouze podporovali. Zásah se odehrál na pozadí eskalace na východní Ukrajině. Tolik celá zpráva. Vztahy mezi Ruskem a USA se v posledních letech v podstatě vrátily do doby studené války a sankce a konfrontace vedou k permanentní nestabilitě ve světě, prohlásil v článku pro Sputnik místopředseda Rady bezpečnosti Dmitrij Medveděv. Vážení a milí posluchači, tato zpráva je nemilá, protože se týká i našich přátel, kamarádů, které známe a o kterých rozhodně můžeme tvrdit, že se nedopouštili ničeho protizákonného. Doufám, že se celá situace vyjasní a že se se svými přáteli zase brzy setkáme. V další části bleskových zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, který je ze čtvrtka 22.4.2021. Podíváme se tedy na první zprávu. Zájem je očividný, Francouzi se vyjadřovali k podpoře Ukrajiny ze strany Turecka. Čtenáři francouzského listu Le Figaro komentovali snahu zahraničních zemí ovlivnit vzájemné vztahy Ruska a Ukrajiny. V Senátu USA podpořili návrh na zvýšení vojenské pomoci Ukrajině. Návrh zákona nemohl být lépe načasován. Chtěli jsme vyslat signál, že podporujeme Ukrajinu. Ukrajina vyzvala Evropskou unii, aby odpojila Rusko od SWIFT. Kuleba vyzval západní spojence, aby demonstrovali svou ochotu potrestat Moskvu novými sankcemi. Evropská unie vydala drzou a výhružnou výzvu adresovanou Rusku. Vyjadřuje v ní plnou solidaritu s Českou republikou. Takhle vypadá nezávislost. Zelenského prezidentská kancelář žádá velvyslance zemí G7, aby pomohla s výběrem nových soudců do ústavního soudu. Zelenský a jeho parta mají v plánu velký reset ústavního soudu Ukrajiny. Sami si kálíme na hlavu, obyvatelka Jerevanu se otevřeně vyjádřila k současné neutěšené situaci v Arménii. Tuhle vládu jsme si zvolili sami. Co ale dělá Pašinjan s lidmi? Zatáhl nás do války. Dokonce zneužívá koronavirus a používá peníze ze zahraničí v neprospěch lidu. Srážky v Berlíně, lidová vzpoura proti vládě, tisíce protestujících, hromadné zatýkání. V Berlíně se lidé vzepřeli.
Osud Alexeje Navalného. Navalny je natolik ctižádostivý, že se vnitřně zcela vyprázdnil a je připraven dělat kariéru za jakoukoliv cenu. Co chystá Západ pro Rusko? Chtějí zemi rozdělit a ovládnout. Ale Rusko stačilo modernizovat armádu a dát na srozuměnou, že nebude-li Rusko, nebude ani Západ. Putin hrozí odplatou. Tvrdá a rychlá odpověď Ruska vyděsila Západ. Putinovo poselství federálnímu shromáždění podle očekávání vyvolalo bouři emocí v zahraničí. Rusko přitlačí nizozemský soud v případu MH17 ke zdi. A pokud se podaří haagskou stranu donutit ke vstřícným krokům, může se vývoj případu dost změnit. Ať raději vrátí Kurily. Japonci jsou připraveni zastřelit svého politika za jeho slova o Krymu. Čtenáři japonské zpravodajské stránky Yahoo News Japan zhodnotili slova bývalého japonského premiéra Yukiya Hatoyami o Krymu. Letadla NATO přilétají na Ukrajinu. Zelenský včera podepsal zákon umožňující během pouhých 24 hodin mobilizovat veškeré rezervy ukrajinské armády. Za co jsme bojovali v roce 2014? Co čekáme od Ruska? Velitel domobrany Doněcké republiky Aleksandr Chodakovský připomněl důležitou věc. Nejde o nějakou v uvozovkách krymskou cestu, jde hlavně o pocit sounáležitosti s Velkým Ruskem jako pokračovatelem Ruské říše a Sovětského svazu. Doba Majdanu je pryč, nyní bude vzpoura. Ukrajinci pochopili, že byli dvakrát šeredně podvedeni. Příště už ho nezvolí. Co říkají Kyjevané na 2 roky po zvolení Zelenského prezidentem? Co bude dál? Triumfální návrat Porošenka? Ruské ministerstvo práce se zamýšlí nad prodloužením květnových svátků. Mezi 3. a 10. květnem jsou 4 pracovní dny. Německu informovali, jak může Ukrajina získat jaderné zbraně. Jadernou katastrofou vyhrožují na Ukrajině i sousedním státům. Ukrajinský velvyslanec v Německu pronesl hrozivá slova. Buď to jsme součástí takové aliance jako NATO a budeme se podílet na posílení Evropy, nebo nám zbyde poslední varianta a ozbrojíme se sami. Biden uznal genocidu Arménů v Osmanské říši. Píše The Wall Street Journal. Turecké úřady už varovaly, že takové rozhodnutí zhorší vztahy Washingtonu a Ankary. Lukašenko odletěl do Moskvy na setkání s Putinem. Dnes proběhly společné rozhovory o důležitých aspektech dvoustranných vztahů. FSB zadržel Rusa, který prováděl špionáž ve prospěch Ukrajiny. V Sevastopolu byl zadržen zločinec, který předával rozvědce ukrajinské armády informace o činnosti černomořské flotily. Zmizení vojenské ponorky u Bali. Experti s lítostí konstatují, že s ohledem na okolnosti události není šance, že by posádka přežila. Světový rekord, více než 300 tisíc nově nakažených COVID-19 za poslední den v Indii. Ledové kry na řece Amur pustoší nábřeží v Chabarovsku. Místní obyvatelé se podělili o své záběry. Koronavirus v Rusku, celkový počet obětí dosáhl už 107 tisíc. Počty nemocných v Moskvě rostou. Začalo Mezinárodní fórum k tématu důležitému pro Donbas, jednota Rusů, ochrana práv a svobod. Kravčuk se chystá na frontu s celou svou rodinou a vyzývá ke střelbě po lidech s ruskou vlajkou. Byly zveřejněny šokující informace o extrémně chudých důchodcích na Ukrajině. V zemi roste i celková úroveň chudoby. 77% důchodců žije pod hranicí bídy. Úroveň chudoby se zvýšila na hodnotu 50%. Pod hranicí bídy se nachází kolem 19 milionů Ukrajinců. V Donbasu byl zabit ukrajinský voják. Velení armády sdělilo podrobnosti. Zastoupení Ukrajiny ve Společném centru pro kontrolu a koordinaci příměří se obrací na OBSE.
Prověrka bojeschopnosti ruské armády Šojgu na Krymu zhodnotil možnosti ruských ozbrojených sil. Ministr provedl obhlídku dislokovaných vojsk a bojové techniky. Chystá se Rusko k vojenským akcím? Francouzský ministr zahraničí vystoupil s prohlášením. V poslední době západní politici podněcují hysterii ohledně přesunu jednotek armády Ruské federace po vlastním území. Vážný požár u vojenské jednotky ukrajinské armády v Donbasu. Místní obyvatelé říkají, že v areálu vojenské jednotky došlo k explozi benzínové cisterny. Poté se oheň rozšířil na další objekty. Rusko stahuje vojska od hranice po úspěšném dokončení cvičení armádního sboru. Se jednotky vracejí na místa dislokace. V USA odstartoval klimatický summit, na kterém vystoupil Putin jako 22. řečník v pořadí. Speciální operace na zadržení ukrajinských narkobaronů v Rusku. Byly zveřejněny působivé záběry na operaci, se podílelo více než 100 příslušníků zvláštního oddílu rychlé reakce a dalších spolupracovníků. Bylo zabaveno obrovské množství hotových drog i prekurzorů. PACE schválila rezoluci k Navalnému. Byla zveřejněna výzva adresovaná Rusku. V textu rezoluce bylo uvedeno datum, do kterého se Rusku navrhuje neprodleně propustit Navalného za jakýchkoliv okolností. Obyvatel Doněcka obdržel v uvozovkách míru milovný pozdrav od Zelenského. Lékaři bojují o jeho život. Zraněný se nachází na operačním oddělení neurochirurgie Doněckého klinického teritoriálního zdravotnického sdružení. Mezinárodní olympijský výbor zakázal sportovcům poklekat na olympiádě v Tokiu a Pekingu. Varovali před sankcemi vůči účastníků her, kteří veřejně budou vyjadřovat solidaritu s hnutím BLM. Putin vystoupil na klimatickém summitu, ve svém projevu vyložil přístupy Ruska. Akt státního teroru amerických úřadů. Zacharová se vyjádřila k atentátu na Lukašenka. Vyšetřování provádí ruská FSB, prohlásila oficiální zástupkyně ruského ministerstva zahraničí. Putin odpověděl na Zelenského návrh na setkání. Dokud nebudete jednat se zástupci Doněcké a Luganské republiky, nemá naše vzájemné setkání smysl. Ukrajinská armáda provedla demonstrační údery na Doněckou republiku pro polského a litevského místopředsedu parlamentu. Slovensko vyhostí 3 ruské diplomaty, premiér Edvard Heger učinil prohlášení na podporu České republiky. Vojenská invaze. Proč do Sýrie vstoupila nová kolona amerických okupačních vojsk? Vozidla vtrhla do země přes nezákonný přechod Al-Walid. Jde o kolonu nákladních vozů pro obnovu materiálně technického zásobování základen v syrské provincii El-Hasaka. Rusko požaduje další omezení počtu pracovníků velvyslanectví. Velvyslanci bylo sděleno, že si ruská strana vyhrazuje právo i na jiné kroky v případě další eskalace protiruské kampaně v České republice. Zelenský zareagoval na stažení ruských vojsk od ukrajinské hranice. Snížení početnosti vojsk na naší hranici úměrně snižuje napětí. Zelenský by se měl konečně naučit slušnému chování, říká Lukašenko. Prezident Běloruska prohlásil, že se ukrajinský prezident neumí diplomaticky chovat. Teď máme na programu zahrádky. Vicepremiér Ukrajiny prohlásil, že žádná válka nebude. Kladně zhodnotil také včerejší Putinovo poselství. Nejvyšší představitel Luganské republiky je připraven se setkat se Zelenským na linii dotyku. Dodal, že je připraven zahovořit o míru a záchraně životu obyvatel Donbasu.
Nejvyšší představitel Doněcké republiky vyzval k ochraně Rusů na Ukrajině. Ve čtvrtek 22. dubna bylo v Centru slovanské kultury zahájeno fórum Jednota Rusů, ochrana práv a svobod. Navalného lékaři zveřejnili výzvu adresovanou svému pacientovi, aby přerušil hladovku, ale hned ji zase stáhli. Podle posledních zpráv Navalný hladovku přerušil. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva včerejší svodky a my se posuneme na další část bleskových zpráv a půjdeme si zaplavat do protiproudu. Článek, který vyšel na protiproudu Petra Hájka dne 22.4.2021, nese název Vrbětice a neb skokem do 50. let. Kompas se přetočil. Horší než komunisté. BIS. Soudruhu, ty nevěříš straně. Piráti a spol. Zánik českého státu na dohled. Vzali nám poslední, co jsme měli v rukou. Vzhůru do jeskyní. Vlastimil Podradský, autor článku, se zamýšlí nad ubohou špionážní aférou nadiktovanou přes CIA a BIS naším zbabělým politikům a ze souvislostí dovozuje, jaké to bude mít pro náš stát důsledky. I když náš právní stát pokulhával už dávno, nenávist proti Rusku byla důležitější než právo. Ruští turisté byli vyhozeni z hospody a dokonce to ústavní soud určil jako správné. Přesto šlo o spíše ojedinělé případy a v trestních kauzách šlo víceméně předpokládat seriózní právní jednání. Takové bylo i v případě výbuchu ve Vrběticích. Ukončeno bylo 2 roky poté, tedy v roce 2016, s výsledkem, že první výbuch, o který vlastně jde, ke kterému došlo 16.10.2014, byl způsoben samovznícením nekrytých náloží. Druhý výbuch, který kupodivu není v současné kauze vůbec zmiňován, byl 3.12.2014. Jak vidět, s prvním neměl nic společného a došlo k němu za přítomnosti vojenských jednotek a hasičských sborů, které odstraňovaly následky prvního výbuchu. Ten druhý je jistě zajímavější a vzbuzuje přirozeně otázky, co dělali vojáci, že jim to bouchlo, ale ten je zjevně nezajímavý, protože jde těžko přičíst temným imperialistickým agentům Ruska. Jenže ani ten první ne. Obyvatelé obce, ani osoby spojené s ostrahou a kontrolou, majitel skladu a podobně neviděli žádné neznámé osoby. Den výbuchu byla sice nahlášena kontrola, ale nepřišla. Všechny osoby okolo tohoto skladu byly známé. Návštěva nějaké neznámé osoby, ještě k tomu mluvící špatnou češtinou, je naprostý nesmysl. Taktéž i jiné indicie, že by snad nějaký místní člověk pracoval pro Rusy, nejsou a vyšetřování, které trvalo 2 roky, by to objasnilo. Ovšem, toto vyšetřování se vedlo ještě v atmosféře právního státu. Na jeho výsledky proto lze spolehnout, nikoliv na dnešní závěry BIS, které už jsou v atmosféře totality, kde si BIS diktuje realitu podle svých potřeb a podle pokynů CIA, na které je ředitel BIS Koudelka otevřeně navázán a jimi oceňován za dobré služby. Komu tedy slouží? Našemu státu nikoliv. Podtitulek: Právní stát skončil v pátek. Kdo potřeboval vymyslet mediální bombu ruského teroristického útoku, měl problém. Žádný útok spojený se smrtí lidí u nás nebyl. Vrbětice jsou sice hodně vzdálenou historií, ale ve zpětném toku času první možný. Takže nabalit na Rusy nějaký útok je možné jedině v tomto případě. Jenže v době výbuchu nebyla situace taková, abychom potřebovali na Rusy něco svádět a dělat z nich teroristy. Dnes je to potřebné a tak účel světí prostředky. Dokonce i požár Říšského sněmu založený německými nacisty, aby obvinili svoje politické odpůrce a který nakonec byl odhalen jako podvod, měl lepší právní legendu. A přesto v době nastupující totality nacisté se svým podvodem neuspěli. Lze tedy říci, že tehdejší právní prostředí bylo v Německu lepší
než je dnes u nás. Vymyslet si takový nesmysl a nutit všechny, aby mu uvěřili, nebyli tenkrát schopni ani nacisté. Právní stát u nás skončil minulý pátek proto, že byli obviněni Rusové na základě neprokázaných obvinění. Samotné obvinění přece ještě nic neznamená. Je zapotřebí předložit důkazy a v soudním jednání musí mít možnost obviněný se bránit. Považovat někoho za vinného před rozhodnutím soudu není možné. A pokud se to děje, potom už nežijeme v právním státě. V pátek jsme vstoupili do totality. Zmanipulované davy budou vykřikovat, jako když žádali smrt Horákové. Hrozit pěstí imperialistům, jako v 50. letech. Mandelinka Bramborová byla americký brouk, kterého měli imperialisté schazovat nad naším územím, ačkoliv každý věděl, že brouk létá a nezná hranice. Museli jsme protestovat proti smrti Lumumby, ačkoliv jsme se nikdy nedozvěděli, kdo to byl. Museli jsme protestovat proti chartě, ale její znění bylo tajné jako dnes důkazy o Vrběticích. Muselo se věřit KSČ, kdo nevěřil, byl nepřítel. Totalita vždy stojí na vynucené víře. Ptát se po důkazech byl zločin. Je i dnes a ti, kteří důkazy požadují, jsou ruští trolové. Všichni, kteří teď spílejí Rusům, jsou buď blbí nebo navedení. Nevědí nic, ale jednají jako nemyslící stádo zmanipulované Goebbelsovskou propagandou, nebo jsou nějaký druh vazalů. Nikdy jsem nevěřil KSČ a nemohu dnes věřit BIS ze stejných důvodů. Obě organizace lžou, zatajují fakta a vládnou vyhrožováním. Lež se stává pravdou a pravda je nepřátelským aktem. Ať předloží důkazy, ať proběhne soud, kde se protistrana může bránit. Potom mohu respektovat rozhodnutí nezávislého soudu. Teprve potom je případně legitimní dělat opatření proti Rusku. Do té doby to je jen bolševický nenávistný účelový čin, který chce vyprovokovat Rusko, vytvořit hysterii k vyřazení jeho firmy z dostavby Dukovan, v širším měřítku zabránit dostavění plynovodu Nord Stream 2 a k obchodní válce proti Ruské federaci. Samozřejmě, že to slouží i proti domácím oponentům globalistů, aby je bylo možno osočovat jako ruské agenty, troly a tak dále. Všichni, kteří dnes osočují Rusko ohledně kauzy Vrbětice, aniž by zveřejnili důkazy, používají bolševické metody a rozvracejí náš právní stát. Pokud je nemohu předložit, tak mají mlčet. Ale to je jenom střípek z celé mozaiky. Bolševismus se už šíří dávno ústy různých zaprodanců, kteří zavádějí cenzuru a neustále ostrakizují každého, kdo si dovolí v jednom kuse nešířit pomluvy proti Babišovi, Zemanovi a Rusku. Kdo ještě stále chce myslet vlastním mozkem? Trumpovo čtyřleté období na chvíli zmírnilo akceleraci těchto totalitních snah, ale Biden to opět v uvozovkách vzal do ruky a výsledky jsou hned vidět, teď už i u nás. Podtitulek: Nepálit si triko. Pokud přistoupíme na tyto bolševické metody a nebudeme se držet elementárních zásad právního státu, doplatíme na to především my. Když můžeme kohokoliv obvinit bez důkazů, ostrakizovat ho, v uvozovkách trestat ho, vláčet pomluvami, aniž by se vina dokázala, je ohrožen každý z nás. Může to potkat každého. Současní protiruští štváči si bolševické metody vyzkoušeli proti Babišovi a Zemanovi. Vlastně tedy víme, co od nich můžeme očekávat. Přesto mají přízeň nezanedbatelného počtu voličů. Jan Hamáček na sjezdu ČSSD tvrdil, že v zájmu ochrany zdraví a životů našich lidí pojede do Moskvy a přiveze Sputnik. S tím zvítězil Petříček, zaříkávající se nehynoucí věrností NATO a EU, prohrál. ČSSD měla možnost se nadechnout, dost možná by se jí vrátilo mnoho členů i voličů. Jenže Hamáček zklamal, tvrdí, že mu cestu Babiš zakázal. Měl asi poslední možnost stát se hrdinou a zachránit ČSSD, nepřijmout diktát, říci, že kauze nevěří a odejít z vlády. Možná by se obětoval jako profesor Lessing, zavražděný v Mariánských lázních sudeto německým komandem. Sociální demokrat, který nezradil.
Hamáček však raději obětoval i ČSSD. Dnes mu už nikdo věřit nebude. Proč vláda tak zklamala, když v ní přeci nejsou jen rusofobové? Když někteří dokonce chtěli, aby tender na Dukovany byl poctivý a spravedlivý, abychom co nejrychleji nakoupili Sputnik a podobně? Doufám, že jednou se to dozvíme. Zatím můžeme jen spekulovat. Kombinace únavy z neustálých nátlaků a osočování. Zjištění, že Dukovany s Rosatomem jsou nereálné pro neustálé útoky a sabotáže, které by následovaly. Obavy z osobního rizika nebo snad rezignace. Všechno už končí, příští volby nevyhrají a nebudou si pálit triko. Podtitulek: Proč tolik vadí Rusko? Není příliš čitelné, kam doopravdy míří globalisté. Zatím je pouze jasné, že mají v plánu jen bořit. Chtějí likvidovat národní státy, ale nevědí, co potom. Co s tím, že lidská přirozenost vede ke komunitám, k nimž člověk cítí identitu. Jak řekl klasik, člověk beznárodní je člověk nemravný. Je to člověk pouze materiálně zaměřený, nemající žádnou vazbu nebo jen povrchní beztrvalého sebeobětování pro druhé. Všechny globalistické ideály, které se trochu nepřesně nazývají neomarxistické, a jejich nositeli jsou především Piráti, TOP, STAN a současná garnitura ODS, jsou ničitelské. Genderový feminismus, transsexualismus, podpora antropologických odchylek a podobně ničí rodinné vazby, porodnost a správnou výchovu dětí. Multikulturalismus nám má vnutit migranty a navrátit do země sudetské Němce. Zlikvidovat národní sebevědomí a sounáležitost tak potřebnou k odboji. Postoupit naši zemi cizím etnikům. Ale současně chtějí, abychom to udělali dobrovolně, jako omlouvající se ubožáčci, podobně jako Američané poklekávají před černochy. Globalističtí aktivisté chtějí jen bořit, chtějí jen likvidovat. Komunisté měli alespoň nějakou humanitní ideu sociální spravedlnosti, nějaké fantastické sny, které nebyly uskutečnitelné, ale ke kterým vztahovali svoji víru. Globalisté mají v pozadí své ideologie ekologismus, který má cíl odchod do jeskyní. O něčem mírnějším odmítají jednat. Zničení civilizace je pro ně uskutečněním jejich ideálů. Aby mohli tuto řízenou zničující dekadenci uskutečnit, potřebují vyřadit všechny vnější vlivy. Proto ten panický strach z takzvaných proruských webů, které ve skutečnosti jsou pouze nezávislé. Ruský je pouze Sputnik. A které by mohly sloužit k rozkrývání globalistických lží. Uvědomují si, že Rusko může být oporou národů, které mají být likvidovány, může nespokojené využívat ve svůj prospěch a nespokojených bude určitě stále více a nejspíše najdou společnou řeč s Ruskem, které je sice využije pro svoje zájmy, ty však budou určitě přijatelnější než kulturně antropologický zánik národa. Samozřejmě, že se vede ze stejných důvodů obchodní válka proti Rusku. Jde o to, aby se neuskutečnil prodej ruských technologií, které již začínají být kvalitnější než americké, a ruského plynu, aby Rusko nebohatlo. To je zapotřebí zajistit politickými prostředky, jakými to právě unásledujeme. Globalismus, tentokrát stělesněný americkým prezidentem Bidenem, vede Evropu do ekologické tmy předcházející těsně v uvozovkách odchodu do jeskyní. Co má nastat? Nebudeme mít ani plyn, ani jadernou energii. Westinghouse jadernou elektrárnu nepostaví. Nord Stream 2 se nedostaví a Evropa se propadne do tmy. Hledejte si už svoji jeskyni. Prý máme spoléhat na alternativní zdroje. Za Trumpa bylo možno ještě v nejhorším případě spoléhat na americký plyn a naftu. Jenže Biden jako první opatření zrušil stavby ropovodů a plynovodů. Energii nebudou mít ani Američané. Na ztrátě samostatnosti jsme už prodělali mnohokrát.
a současné americké tažení proti Dukovanům prostřednictvím absurdní špionážní historky je poslední před zánikem státu. Zánikem posledního, co jsme ještě měli, ve svých rukách energetiky. Tolik celý článek z protiproudu. A zároveň je to i poslední informace z dnešních bleskových zpráv, které ze studia Kladno vysílala Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a protože je pátek, tak také pěkný víkend. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy naslyšenou.